ruce musí být přitisknuté k hlavě. Nohy máš super stažené kotníky v prsou, což je super po odrazu. Hlavně se mi líbí tvůj začátek záběru. Hlava je dole, krásně začínáš záběr s hlavou dole. Při svipu začínáš zvedat hlavu, což je super správně. Po ukončení svipu je potřeba lokty víc schovat pod hrudník. Ale jinak super, moc se mi líbí prsa, jak plaveš. Ten delfín a prsa jsou nejlepší v té technice. Správný timing máš, krásně otočené chodidla, moc hezky, moc se mi to líbí. Soustřít se na tyhle dva způsoby, protože ty způsoby jsou nejsilnější. Tady při kraulu máš hodně slabé tělo, je potřeba teď se soustředit na balans. Jak jsem říkala, máš ty kýčle hodně a pánev natočenou do strany. Když kopeš, tak kopeš jakoby do strany a tím pádem zastavuješ sama sebe. Zápěstí ujíždí ti, jak jsem říkala, hnedka doprava a nabíráš hodně bublínek. Jo, ten streamline, když se podíváš na páteř, jak nadechuješ se, tak máš ji hodně skřívenou a musí ta páteř být v rovině, tak je potřeba zapracovat nad balancem. Nohy velké kopy dělaj, máš tam hodně velký odpor, tím modrým jsem ti ukázala, že je potřeba ten odpor zmenšit. Ty uhly, teď se podívej na červený úhel, ty to máš hodně velký ten úhel, když se podíváš, tak máš 35 zhruba stupňů, jo. 35,5 a mělo by to být daleko menší, tím žlutem ti označím a teď dokonce v maximální amplitudě máš 36,4, což je hodně velký odpor té vody. Ty můžeš plavat daleko rychleji, když změníš kopy, uděláš ty kopy kratší. Nejlepší bude, když začneš plavat v keckách, svázené kecky na 20 cm a plavat v keckách, to ti pomůže změnit ten kick. Když nejdeš na obrátku a dohmatneš dlaněma na zeď, ty první, co musíš udělat, ještě když hlavu máš ve vodě, tady ta pozice, ty musíš první přitáhnout kolena na hrudník, dát chodidla na zeď, první kolena na hrudník, druhá chodidla na zeď, třetí loket dozadu, třetí z hlavu. Hlava je to čtvrtá část těla, jo? Musíš úplně malinký tělo udělat u té zdí, protože ty, jak se odrážíš a zvedneš první hlavu, vidíš, hlava jde, kolena úplně vzadu ještě máš, tak celá ta voda, která jde za tebou, protože ty plaveš rychle, dělá, jakoby prostě natlačíš na stěnu na tvůj záda. A tím vlastně tě hrozně zpomalí a je strašně těžký pro tebe se odrazí pod tíhou tady ty vody. A ty si všimni, jak máš nohy. Ty nohy máš od sebe, vůbec nemáš je pohromadě, takže tam ještě ten odpor vody je daleko větší. Vlastně produkuješ se celý ten odpor vody s chodidlama. A hlavně tělo musíš mít pěkně vyšpanované ve streamlineu. Jo? Při začátku záběru ujíždíš pravou rukou do strany, ztrácíš první fázu a druhou. Třetí fázu máš dobrou, tam tvoje ruka už se dostane do správné pozici. Tím samým, že přitáčíš hodně kýčle, tak dochází k overrotaci.
a tím pádem se snažíš levou rukou udržet ten balans, proto ti ta ruka ujíždí doleva víc, což je nebezpečné na tvoje levý rameno, můžeš se zranit hodně rychle, takže změnit. Ramena zůstat musí ve stejné pozici, akorát míň natáčet kyčle, takže ta pánev musí trošičku se pohybovat ze strany na stranu, ale ne přetáčet se. A dívat se musíš dolů, a nedívat se na stěnu. Hlava je hodně vysoko. Přejíždíš levou rukou přes centr, což nemáš, nesmíš. Pravá ruka ujíždí zase. Oběma rukama děláš jakoby záběr. Ty se musíš natočit ramena víc. Pravý ramena musí jít víc dolů a levý nahoru. Dívat se musíš dolů. Na zem a ne na zeď. Prsty taky dohromady máš mít, jo? A neroztahovat je. Nemáš blany přece. Nohy musí přistát na stěnu spolu, aby nedocházelo k velkému odporu při odrazu. Tady je to dobře vidět. A taky máš trochu nalomený streamline. Tady hodně sebe brzdíš. To jsem ti už označovala i dřív. Na sekvencech se podíváš ze strany.